Dneska bych rád před kamerou přivítal našeho dalšího hosta, kterým je pan Čermák z firmy Compaq. My se s panem Čermákem, s Petrem známe, takže Petře, budeme si tykat. Já tě tady vítám takhle. Díky, ahoj. A já mám prostě slabost pro přístroje a víš, že mám prostě hledacos v ordinaci, ale nemám tam ještě ABčko. Prosím tě, já jsem tě právě chtěl požádat, že bys nám a mě takhle jako před kamerou řekl, co to vlastně to ABčko, ten Ankle Brachial Index, co ten přístroj vlastně je, co to umí, co to dělá. Proč bych si to jako praktik měl do té ordinace pořídit? Proč bys si to jako praktik měl pořídit do ordinace? No, je to jednoduchý screening ischemické choroby dolních končetin. To znamená, IHDK nebolí, a když se na ní přijde pozdě, tak pacient už zpravidla má klaudikační vzdálenost velice krátkou a pak už je to o nějakých intervencích. Když se na to přijde včas, je to ve vašich rukou a co já jsem technik, takže nejsem lékař, takže vám nebudu radit, vím, že tam jsou statiny. A zase, když se něco podchytí včas, tak je to obecně pro všechny lepší. Je pro to pojišťovnu levnější a pro pacienta vlastně komfortnější. No a máte na to teda nějaký čísla, nějaký studie, že to prostě, tak, že se to vyplatí medicínsky? Medicínsky studie na to byla jedna, která běžela vlastně ve spolupráci angiologické společnosti nebo České angiologické společnosti a společnosti všeobecného lékařství. A přiznám se, že to byl někde, začátek byl 2008 až 2012 a byl to podklad pro pozdější kód výkonu 12024. A v této studii, na které vlastně tyto dvě odborné společnosti pracovaly, tak vyšlo tuším 13,5% záchyt IHDK. V populaci tuším nad 50 let. Takže prostě průřezem, bez jakýchkoliv, jako nebyli tam třeba jenom hypertonici, byl prostě průřez všech pacientů nad 50 let, tak tam byl takovýhle záchyt. Že úplně nepamatuju už si ten design. Ta studie se dá dohledat, máme ji i na našich stránkách, na ní odkaz. Ta studie se jmenovala Check Aby projekt. Ze začátku to bylo moje IHDK, ale pak vlastně paní docentka Karetová, vím, že to dostali do impaktovaného časopisu a přejmenovalo se to na Check Aby projekt. Takže ty čísla jsou určitě dohledatelné a myslím si, že to vyšlo velice hezky. Do dneška si pamatuju paní doktorku Karetovou, že běžela v rámci kardiokongresu z jedné přednášky na druhou okolo našeho stánku a říkala, chlapi, vyšlo to dobře, zastavím se. To jsou věci, které si člověk pamatuje. Takže toto jako si člověk pamatuje velice dobře. Mně se to líbí, no, to zapojování té techniky, že nám to samozřejmě pomáhá něco najít. A Ono to přišlo v té době, kdy to vlastně začínaly vlastně ty MOETy, což byl monitoring efektivní terapie, nebo tak nějak se to jmenovalo. Tak na začátku to mělo běžet s kapesními doplery, což se ukázalo u praktika absolutně nepoužitelný, protože zase vybavuju si jeden workshop s paní doktorkou Muchovou, což je angioložka, tak na workshop někdo z místních lékařů pozval pacienta, nikdo o něm nic nevěděl a ten pacient nám rozbil úplně workshop, protože to byl pán s AB indexem, tuším někde okolo 0,3, 0,4, což je těžká IHDK. A paní doktorka, než ho v podstatě změřila mu doplerem IHDK, tak bylo, teda AB index, tak byl po workshopu. Protože to byl vlastně pacient s těžkou ischemií a tam se ukázalo, že toto u praktika by bylo absolutně nepoužitelné. Takže tam to vyšetření tím doplerem trvalo třeba i klidně půl hodiny. Jo, no tak to si fakt No přístroj, který na základě toho, protože v Německu běžela studie GTABI a vlastně profesor Diem, tuším Diem, to vlastně s firmou Bosso, která vyvinula první přístroj, tak vlastně se ukázalo, že ani v Německu to z doplery nešlo. Proto se hledalo řešení a vznikl přístroj Bosso ABI 100. A to se bavíme o roku 2007.
2008 zhruba tak. Mhm. No a pak byla ta dlouhá cesta, zhruba 7letá, než vůbec vzniknul kód, což bylo od 1.1.2014. No a dneska už vlastně je to 10 let. Mhm. No ty jsi zmínil Německo. Jaká je s tímhle vyšetřením zkušenost v zahraničí? Jako provádí se to teda někde součást nějakého standardního vyšetření? Je to součást. My jsme byli první země, která měla kód výkonu, což teda za to dík asi odborným společnostem České angiologické společnosti a SBL, respektive SPL, protože zatím stál už doktor Šonka. A v podstatě ale v Německu je to standardem u praktických lékařů. Vím, že hodně v severských zemích vlastně BOSO prodává, takže myslím si, že je to v Evropě hodně používané vyšetření. Ale je to posledních 10 let. Dřív se to dělalo asi jenom na odborných pracovištích. Jo. Takže je to vyšetření, který může provádět praktický lékař ve svém... Já bych tě opravil sestra. Takže sestra vlastně... Takže ani lékař to nemusí provádět? Je to přímo sesterský kód, nebo je to činnost sestry. Lékař to samozřejmě může provést taky, ale je to vyšetření, které bez problémů zvládne zaškolená sestra. A jak dlouho to vyšetření trvá? To vyšetření trvá 1, maximálně 2 minuty. Jo, takže je to jednoduché, rychlé, nasadí se 4 manžety na 4 končetiny a sestra stiskne tlačítko, které změří všechny 4 tlaky a přístroj nebo respektive obslužný software všechno spočítá za lékaře nebo za sestru. Takže ti z toho vyjede nějaký protokol? Vyjede z toho protokol ABI index vpravo, ABI index vlevo a jsou jasně dané meze, co je nad 0,9 je fyziologické, co je pod 0,9 je patologické a jsou tam úrovně IHDK, lehká, střední, těžká a podle toho už lékař se zařídí dál, pošle pacienta na vyšší pracoviště. Vaše firma prodává přístroj na měření toho AB indexu. Teď se tě zeptám takovou otázku na tělo. Je tady ještě nějaká konkurence nebo jenom vy? Samozřejmě za tu dobu, co BOSO vyvinulo a vyrobilo tento přístroj, tak se objevilo několik konkurenčních přístrojů, které už se dneska prodávají na českém trhu. Dobře, tak já to nebudu takhle, ale zajímalo by mě rámcově, kolik se teda pohybují ty pořizovací náklady za takovýhle přístroj? My nabízíme přístroj ve 2 variantách. Jedna varianta je základní ABI, druhá varianta je s měřením rychlosti pulzové vlny, což zatím v Čechách teda se moc neřeší. Ale myslím si, že je to škoda, protože to je další kardiovaskulární rizikový faktor, který by se do celého toho screeningu velice dobře hodil. A ten přístroj základní stojí okolo 60 000, ten dražší okolo 90 000. Takže v podstatě to je realizovatelný. Ty jsi zmínil, že vlastně pojišťovna už v současné chvíli hradí výkon. Ano. Co proto jako praktik potřebuju, abych si ten výkon nasmlouval? Aby si mohl nasmlouvat kód výkonu 12024, potřebuješ doklad o nabití přístroje, prohlášení o shodě a žádost, kterou pošleš na zdravotní pojišťovnu. Jo, takže ty první 2 věci to mi dodáte. To ti dodáme a žádost musím napsat. Nechcete mi dodávat už to rovnou s tou žádostí, víš, že aby jsme to něco nejjednodušší. My ti to dodáme i s protokolem o zaškolení. Ten po tobě možná budou chtít taky. To je taky pravda. Takže v podstatě ty to máš asi spočítaný. Jaká je, kolik teda je úhrada v současné chvíli? Úhrada je v tuto chvíli, bavíme se o březnu 2024, tak je úhrada 159 bodů, krát hodnota bodů, kterou máte, vy jako praktičtí lékaři. A při této úhradě je návratnost zhruba tak po 380 vyšetřeních. Což dokážeš teda takhle říct, střelit od voka za jak dlouho? Pokud máš 2000 pacientů plus minus na obvodě, tak je to třeba bez problémů rok. Jo, takže do roka se to v podstatě... Jsou tam nějaký náklady potom spojený s provozem toho přístroje? Jsou, protože je to elektrické zařízení. Navíc ABI měří tlak, to znamená, je to stavěné měřidlo. Takže jednou za 2 roky potřebuješ udělat bezpečnostně technickou kontrolu a metodické ověření přesnosti měření tlaku.
Tenhle ten úkon stojí zhruba tak 2 500 jednou za 2 roky. Jo, takže a v podstatě to už by po tom roce by se to mělo v podstatě začít rentovat, Ano. takže si to asi na sebe vydělá bez problémů. A aby si nemusel přístroj odesílat mimo ordinaci, tak máme techniky, kteří jezdí po ordinacích a BTK i metrologii udělají na místě. Aha, takže to je super, že vy to takhle poskytujete. Akorát je potřeba se do té ordinace k vám vždycky dostat. No, jasně, no, což je probojovat se. Ten time management někdy jako je docela složitý. No, tak to se musíš třeba zkusit objednat přes EMI do té ordinace. No, to jsem si to si znamená, viď? Už jsme to domlouvali takhle. No, ale jako bylo by to řešení, ale to by musela mít EMI jako 100% pokrytí na trhu, pak by to bylo dobrý. To by bylo... Tak třeba se můžete přičinit. Ty jsi zmínil ty 2 typy přístrojů, ten základní a ten s tou pulzovou vlnou. Co to vlastně je teda za typ vyšetření, co nám to přinese v té ordinaci, jaký je výstup? Výstup jsou 2 čísílka, jedno číslo je na pravé končetině, jedno na levé a je to rychlost proudění krve v cévním systému. To znamená, jsou tam nějaké dané limity, to znamená, když je tuhá aortální stěna, tak ta krev proudí rychleji. A samozřejmě tam jsou nějaké limity. Čím je to rychlejší, tím je ta stěna tuší. Když ta cévní stěna je tuhá, tak to znamená, že tam je kornatění, že tam je kalcifikace. Tak, ale to pro toho pacienta je to teda nebezpečný, nebo jak to říct? Je to jako predispozice, nebo jsou to vlastně, bere se to jako první příznak? Bere se to jako první příznak nějaký aterosklerózy? Pacient může mít ABI krásný, protože bude mít tlaky na dolních horních končetinách hodně podobný, ale když bude ta stěna tuhá, tak zase naopak ta krev bude proudit rychleji a je to pro pacienta další jakoby marker rizikového jako rizika. Aha. Takže tam už jsou taky nastaveny nějaké jako hodnoty. Když je to carotis femoralis pulsových velocity, tak tam je 10 metrů za vteřinu. A když je to brachial ankle, se měří rychlost, tak tam je 14,5 metrů za vteřinu. Takže když to je přes těch 14, tak už je to zase nad limit a zase by se to mělo brát v potaz vlastně v celkovém stavu pacienta. A výstupem teda říkáš, je zase nějaký index, nějaký číslo, který vyjadřuje určitý jako zvýšený riziko aterosklerózy. Ano. To znamená, zase by to pro mě mělo znamenat prostě být přísnější v léčbě hypertenze, diabetu, hyperlipidemie. To znamená, a na tohle už jsou nějaký guideliny, nebo zatím v Čechách guideliny nastavení? Na Slovensku už mají kód výkonu starostlivost o hypertonika. No. A tam je automaticky ABI plus rychlost pulzové vlny. V Čechách existuje kód 11112. Je to internistický kód výkonu, ale zatím teda není sdílen s odborností praktického lékařství. Je sdílen s angiologickými kódy nebo s angiologickou odborností a s kardiologickou odborností. Moje otázka cílila spíš na to, jestli už jsou nastavené guideliny, to znamená, jestliže teda ta hodnota tohohle indexu by byla nějak jako zvýšená, ta rychlost té pulzové vlny by byla vyšší, jestli to teda znamená, že musím takového pacienta nastavit, být přísnější třeba v podávání statinů nebo jít s tou léčbou tlaku ještě na nižší hodnoty, protože už tam vlastně jsou prvotní známky aterosklerózy. Teď možná ti pokládám příliš odborný otazy jako technikovi, což jako respektu a jasně v pohodě. Osobně si myslím, že s tlakem to úplně nesouvisí, protože ABI může být opravdu krásné, můžou být tlaky na dolních horních končetinách stejné, ale tím, že ta stěna je tuší, tak pravděpodobně tam bude větší asi náchylnost k medikalcinóze, to znamená pravděpodobně u diabetika, nebo bude se jednat o pacienta, který už se bude třeba zblížit k nějakému diabetu a tak dále. V Čechách je zatím to pulse wave velocity jako popelkou.
Jo. Zatím vím, že ten kód existuje, je dělaný trošku na jiném přístroji, nebo bylo to dělané na jiném přístroji, ale říkám, to Slovensko, tam je, dejme tomu, 95% přístrojů s pulzovou vlnou. Tady v Čechách pulzovou vlnu má zhruba tak 40-50 lékařů. Ale ptají se na to lidi, protože skutečně jsme měli v průběhu instalace přístroje, jsme měli takovou zkušenost, že jsme v rámci personálu, který jsme zaškolovali, se někdo podvolil být pacientem. ABI nám vyšlo krásné. A měli jste záchyt. Ale pulzová vlna byla mimo toleranci. No jo, to my říkáme, že zdravý pacient je jenom špatně vyšetřený pacient, takže to, když na sobě vyzkoušíme kde co, tak samozřejmě na ledacos přijdem. No vidíš to, tak to jsi mě docela navyklal a myslím si, že pokud bych zvažoval ABíčko, tak by to asi chtělo třeba se zamyslet už rovnou s tou pulzovou vlnou, bez ohledu na to, jestli to lze nasmlouvat, ale aspoň ten výstup z toho bude nějaký. Ale je to asi podobná situace jako situace dneska u ultrazvuku. Kdo chce si zvýšit kredit ambulance, tak si ultrazvuk pořídí, byť mu to pojišťovna nezaplatí, ale on udělá něco víc pro svého pacienta. Navíc vlastně nebude tolik vyžádané péče třeba. Jo, protože samozřejmě čím dřív pacienta odchytím, čím dřív začnu léčit, tak neskončí zatím ještě s tou intervencí a no, tak to zní docela dobře. Petře, já ti hrozně děkuju. Bylo to jako zajímavý, prostě opravdu někdy člověk nestihne všechno sledovat, všechny trendy a obzvlášť do té techniky nevidíme do všeho. Proto jsme rádi na těch konferencích, že se s váma potkáváme i od firem, že nám k tomu ledacos řeknete z pohledu toho technika, takže moc díky. Třeba to některé kolegy taky bude inspirovat, že se zamyslí, jestli prostě to ABíčko v ordinaci má smysl a já ti děkuju za to, že jsi přišel takhle před kamerou. Já děkuji za pozvání, bylo to moje první interview a bylo to příjemné. Díky. Tak jo, díky a zatím. Ahoj. Ahoj.